Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Tak vy, nadšenci tankových bitev, tak máte tu možnost sledovat mýho klanového kolegu Lupina, Pavla, při realistický, doufám, že to je, hře, a pochopitelně Maus. O Mausovi bylo řečeno mnohé, já vám toho moc nepovím, protože Mause, respektive tanky, já prostě neznám. Takže tam to bude trošičku problémek. Lupin Pavel hraje ještě s druhým naším klanovým kolegou. A to je Rado Říman. Tomu nevím, jak se vedlo a co všechno dokázal a nedokázal. Nás zajímá tady Lupin, kterému podle všeho, protože to je záznam, pochopitelně, tak se mu ta hra velice, velice povedla. Musím se přiznat, že ten Maus vypadá dosti hrůzostrašně, když se na něj podívám, tak opravdu je to hrůza, ten tank, myslím si, pokud by byl nasazen opravdu, tak jako asi by to bylo zajímavý, ale myslím si, že přišel mnoho prostě měsíců pozdě a už asi prostě to nemohlo nic zvrátit, protože spojenci měli příšernou leteckou nadvládu. A že tam se obávám, že by už se nestalo vůbec nic. Nicméně je to impozantní krabice bestiálního rázu. Jsem teda zvědavý, jak se Lupinovi povede. Musím se přiznat, že i já tento záznam vidím úplně poprvý. Tamhle je Petn, M60. Lupin si ho evidentně nevšimnul, za to si všimnul asi něčeho jiného. No, tak tady už měl hned za začátku asi kliku. Tak se budeme dívat na pohled hráče. Mlask! Jesus Maria! No tak to bylo hezký. Tamhle je další. T32. Vidím to dobře, ano. Nevím, jestli Lupin, ale má tam ten podpůrník, ano, ale on asi nic moc nedělá, takže já se mu na jednu stranu mě nedivím, že ho nepoužívá, protože přece jenom byl to jenom podpůrný prostředek. Takže to máme první zářez pro Lupina. Já nevím teď, kde je Rado. Říman má jak pantra. Další svinácká svině všech sviní, to je něco strašného. Fuj, Tyxel. No tady projel, to jsem teda nepochopil. To je 54. Aha, no, to bylo hezké. Tady má Lupán proti sobě další enemáky, no krásný. Pohled hráče, jo, vyšlo. Vidíte, že to je desítka a Lupin zřejmě ji koupil. Nemůže nabíjet s největší pravděpodobností. Ups. Rado je tady. Rado ještě nemá žádný kill. A zdá se, že ani mi nebude, protože tamhle zprava už jede T44. A ta ho vezme pěkně z boku a bude požížalka. Tak to je hezký. Tak Lupin to, ano, to je desítka M-ko, Lupin to odskákal. Finito bambito, jak se říká. To nevadí, protože já vím, že ano, Lupin si vezme tuhle tu ohromnou svini. Jdeme ještě na Radečka, protože ten bude v dění teďko momentálně. Já musím se přiznat, že tanky, i když je zkouším, Radeček ji tady koupil, vidíte, že to je desítka, zřejmě to je ten hajzl, co zabil Lupana, tak teď on i odpráckne tady, ano, krásně ho vyřídil. No a Lupin jede na svou cestu. Naštěstí si Lupin vydělal, takže si mohl vzít náhradní vozidlo a to bylo právě tohle sto. Budeme to sledovat z jeho pohledu. T-34 je vpravo, je to realistická, takže my i když je vidíme, tak Lupin samozřejmě a ani ostatní to vidět nemůžou, ale prostě nevidějí. Tak hele jo. T-10
Pravo, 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 Lupine, kurva, tě musíš vidět, dva. Jo, viděl. M19, to je prasárnička, ale myslím si, že... No, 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 hezky, pěkně. Dlouho to nabíjí. T34, pravo. Vidíte, že je to problém samozřejmě, no. To je průser. Oh. Plesk, další rána. Máme čtvrtý kill a teď samozřejmě ta M19. Já jí musím se přiznat, mám, já jsem si jí vyjezdil. Oh, šáde. T44 samozřejmě. Oh, nice. Krásně někdo zlikvidoval, úplně fantastickým způsobem, nevím teda, kdo to byl. Ale to byla šleha jako prase. Nevím, kde je Rado. Rado už asi nemá nic, Rado už nemá nic, bohužel. Pravo vidíte tu T34, pardon. O, Lupin se tady bude mít ještě co ohánět. Ta T34, když ho půjde na bok, jakože jde na bok, Lupin už si ji asi všimnul. Ano, všimnul si ji. Tak by mu mohla udělat velký starost. Ty vole, to je strašný kanon. Tak, Lupa sluších má 5. On, musím se přiznat, že Pavel Lupin má opravdu někdy skvělý bitvy a tohle to je zřejmě jedna z nich. Je teda vidět, že zabírá kemp, to je jejich. No, zdá se, že dostávají těžce na prdel Němci. Já se přiznávám, že ty tanky já prostě vůbec nedávám. Já to jezdím v arkádě. A to kdybych dělal videa z arkády, tak byste se asi poblili jako jo, protože i v té arkádě, když to je taková rána, já už to vidím. Les přesně doprava, ano. No a máme tady 6. kill, všechno na jednu ránu. Ono bodeď by ne, však tohle ta svině má taky 128mm kanon. To jsou prostě strašné rány. A když říkám, když byste viděli moje videa, nebo respektive to, co hraju já na arkádě, tak říkám, to byste hodili šavly, vysloveně. Protože ani v arkádě prostě ty tanky já nedávám a bylo by to opravdu jenom a jenom k smíchu. A abych se přiznal, tak mi natáčení teď nějak mezi stavátkama vůbec mě to netáhne. Tohle to dělám, protože mě o toho Pavel požádal, abych mu to nahrál, abych viděl vlastně, jak se to hraje. Takže vidím, jak se to hraje a vidím, že to je teda hrůza, protože v tom městě s tímhle s tím jezdit, to, zleva, no jo, to je 44, divím se, že mu teda neublížila víc, jo, to se musím přiznat, že to se i divím, a jestli se Pavel stačí otočit, jakože asi jo, aha, a nic, jo, cože, asi špatně trefil, no, zepředu by mu neměla teoreticky, si myslím já, nic moc udělat. Všem, to jsou jenom dohady, protože já vím, jak to tady chodí, že všichni nejraději střílej do kanónu, aby mu ho samozřejmě rozplákali. Tady je Luft, ten potřebuje pomoct. Nevím, proč se teď ono otáčí, asi je tam něco vzadu. Čtyři a čtyřicítka asi chcíplá, aha, tyhle vidle. A Pavel... Jo, protože je tady vzadu. A ten už vyhořel, škoda velká. Já si pořád myslím, že ty Rusové mají nějakou prostě výhodičku. Já vím, že vy tankisti se mnou prostě asi souhlasit nebudete. Stovka. Ale já nevím, prostě nemám z toho dobrý pocit z těch ruských tanků. A abych pravdu řekl, ani z ruských letadel. Tohle to vesní v podstatě vozidlo, jestli se nemýlím, tak taky vzniklo až úplně na konci války. Ale mám dojem, že se zúčastnilo bitev už v Normandii. Ale můžu se mýlit. Nevýhoda tohle stroje určitě byla ta obrovská váha. Jo, to si myslím, že to muselo být něco hroznýho, protože to vážilo určitě několik desítek tun. Ale ten kanon, ten musel být hodně účinný. No, na druhou stranu, když se na to podíváte, tak je to opancerovaný strašlivě. To teda jako zase jo. Tak, Lupin má 6 kg, 2 asistence, 1 smrt, což si myslím, že je naprosto perfektní, protože já osobně jako
tohle z toho nejsem schopný dostat, ty vole. To bylo hezký. Tak ten si myslím, že ten Jak Panther, ten mu jí dal na ránu, jako jo. To už je mrtvý Lupine, jo. To už je mrtvý. Ano, Lupin není blbý. Lupin poznal, že je to mrtvý. Ano, a vlevo. T32. Taky se pak i Pavel viděl. To mě docela zajímalo. Nebo jestli je vidět, že jo, to je druhá věc. Já si s dovolením zapálím Pigaro, protože tohleto zdá se je na dlouho, když vidíme čas záznamu 26 minut. Tak to bude na hodně dlouho. Nicméně, je na co se koukat. Já musím se přiznat, že já to mám na maximální detaily. Lupin ne, Lupin to musí hrát na opravdu nižší detaily. Nicméně, myslím si, že jakmile to přehrávám já, tak je to asi lepší. Tak je to asi lepší, myslím ta grafika. Tak uvidíme. Tak já si cvaknu Cigo. Bensonky černé, jestli vás to zajímá, kouřím. Nejsou špatný ty cigarety. Kupu si stovky, protože jsou dobrý. Vlevo si myslím, že je protiletadlovka. A voní ten Lupin nemá ani vědomí. A já. Já myslím, že tam... Nejsem si úplně jistý. Je škoda, že ten Rado takhle rychle zdochnul. Nicméně vím, že Rado je velmi dobrý hráč. Tak nevím, jestli to je živý tohle. No je to živý. Herko, ten Lupin je slepej. Nicméně, myslím si, že teď právě... Ty vole, ona mu něco rozbila, ne? No jistě, pásy. Lupin netrefil. Škody. Ale zdá se, že se může pohybovat i na jednom pásu. No, uvidíme. Ano. Kostič nesmrtelný, což je kulomet. A teď nevím, jestli ho dodělal nebo nedodělal. Nevím. Asi ne, člověče. Nicméně Lupin opravuje jak vsteklej, takže my si dáme pauzičku chvíli. Tak, Lupin už je opraven, takže jsem to samozřejmě okamžitě pustil. Protože nikdy nevím, co se může stát. Já zneužiju teda toho, že můžeme mít volný pohyb, tady není nic. Ups. Mapa Normandie to je, já musím se přiznat, že tu mapu já k smrti nenávidím, ale jak říkám, je to tím, že já si ty arkády jako jo a opravdu si jenom tak blbnu a ve svým podstatě arkády nejsou to, co by asi kohokoliv nějak dvakrát zajímalo, je to opravdu masomlane, kde všichni všechno vidí. Jasně, ale mně to tam přijde ani ne tak zábavný, jako spíš rychlejší pro ten postup. Já potom si RBčka učí, vpravo je, ta svině blbá. Jak rychle ta kurva zahejbá. To už nestihneš vystřelit lupičku. Ano, zahrajeme se na dřevorubce, pokácíme kus lesa. T32, nevím jak moc je to, nebo není. A Lupin netrefil, tak to by mohl být velký problém teďko. Blesk, ty vole. Ale nepoškodil ho. Tak si to pustíme pěkně z pohledu hráče. Lupin couvá zcela logicky. A nevím, ta 32, co dělala, já nevím, co bych dělal já, abych se přiznal. Každopádně... To, co udělal, tak asi nebylo příliš dobré. 44 je vlevo. Lupin se očividně soustředil na obranu prostě toho vlastního bodu, protože já osobně si myslím, že to je fakt důležitý tady. To se nedá nic dělat. 44 je vlevo.
tak už má 7 kg, přátelé, to je hezký. Na to, že to je tuším 5. rank, tohle ten, tenhle ten krabicoidní hnus, tak je to teda opravdu, opravdu velmi, velmi pěkný výsledek. Zase přepnu na pohled Lupena, Pavla, aby jsme viděli, zdá se, že si to jde vyříkat, jak se říká, z okuláru do okuláru, z tohletou 57, která právě dostávala, jo, takhle. Ty vole, to je strašný. Blesku. A máme tady 8. kill. A krásný táborák z Rusa. To je ale hezké. Lupin už mých má 8. A zatím se zdá, že začínají mít převahu, protože vidíte, že tady na minimapě už zabírají dokonce i jejich bot, to Ačko. Já se můžu podívat tady na Walker Bulldoga. To je dobrý. Tady letí tohle to. A tady máme tu T-44. No. A Hrome. Ten neví nic, tenhle ten kluk, to je hrozně mrzutý. Tak ten ji dostane pěkně zezadu. Přesně tak, takže zpátky na Lupena. To mě teda hodně zamrzelo tohle z toho. Lupin jich má pořád ještě 8. Tak to jsem teda zvědav. Tam letí bombardér. A ten ho vidí, přátelé. A už, hele, ty vole, no tak to je konečná. Ano, ano, ano. Lupin to tady koupil od té bomby úplně fantasticky. No samozřejmě, tak 44 tady. To byla velká škoda. Už jen Lupin si nastřílel hodně a měl to evidentně ještě jako zálohu, takže si to mohlo vzít ještě jednou klidně. A uvidíme, co se stane se T-44. T-44 nádherně zdochla. Krásná rána, ještě tamhle máme Walker Bulldoga, někde v dáli. Zdá se, že opravdu ten tým je docela slušný, protože vidíte, že fakt docela slušně spolupracujou. Vypadá to na pěknou hru. A já opět tučko, ale pozor, nádherně. Nádherně ho sejmul, dáme ten Ostwin, ale kurevsky pěkně, ovšem letí ještě JR-ko. No tak Ostwin, to, ale i když, jo, JR-ko, je to živý. Tak to se mu, myslím si, nelíbilo tomu chlapovi. To se obávám, že nebylo úplně, co by se mu zalíbilo. Nicméně vzal si to ještě jednou. Samozřejmě, Rusové mají vynikající bombardér na čtvrtém, pátém ranku a to je právě to tučko. Jednak to má kanóny dva a jednak samozřejmě to nese neskutečné množství bomb. Čili tam to je konečná, no. Takže jakmile ho najde Lupina, tak si myslím, že Lupin bude mrtvolejším. Lupin, myslím si, že si to dobře spočnul, protože oni zbývají, koukám, jenom dva. Jeden je v M19 a dva letěj. Takže by eventuálně nikdo nemusel být na zemi, aby zabíral bot. Teď přišli o další JR-ko. A je ten hajzlík s tím bombardérem. Lupin si to maže na to Ačko, protože je jasný, že ho zabírají. Takže to je pochopitelný. Je tam ten Walker Bulldog, který si myslím, se omlouvám za ty... Počkejte, já to udělám takhle, my jsme to měli v klidu. Protože Walker Bulldog se obávám, že tohle to dokáže propálit. Jakmile tam teda bude mít tu munici, která je opravdu hodně průbojná, tak se obávám, že ani tenhle ten tank by tomu neodolal. Já co jsem tak slyšel, tak i Mauze prostřelej naprosto bez nějakých větších problémů na čelovku. Mně prostě nejde do hlavy pořád. Ale hol. Je to
ruská hra, není to realismus, já pořád tvrdím, že to je prostě nerealistická hra, ale budiš, tučko pořád lítá, samozřejmě ten Ostwin po něm teda sype úplně těžce a Lupin už se dostává. Ten už se dostává. Walker Bulldog je vlevo. Tak to jsem teda zvědav, co Lupin vymyslí. No 9 kilů, přátelé. 3 asistence. To prostě podle mého názoru je úplně vynikající výsledek, jo. To prostě je perfektní. No ještě hranácká. Tučko pořád létá a ten Ostwin ten po něm teda cpe úplně neskutečným způsobem. Tučko útočí a zdá se, že už bomby nemá. Má, a co? Ale aha, jasně, hodilo je správně na to Ačko, zcela správně. Ale sám přitom dostal těžký zásah a vidíte, že krásná růžička. Něco si přejte, Padarus. Oh, šáde, tak tak a je to konečná, protože Pavel ji koupil od Pershingu, výborně. Tak teď uvidíme ještě jednu krásnou smrt, si myslím, od Lupika. A já. Dělej ti do toho dírky, lupasy. A já. Další rána. Takže raz, dva, tři, no tak to je hotový. Ano, a finish, Peršan rozfláka Lupina na sračku. Ovšem, Lupin se nevzdává a vzal si krásnýho leoparda. Poprvý vidím leoparda, tak říkajíc naživo, od někoho z nás z klanu. Já pochopitelně tyhle tanky prostě nemám, to je jasný. Ale co jsem tak slyšel, tak leopard v některých situacích je naprosto vynikající tank, ale v některých situacích pro změnu je zase na hovno. V kterých situacích je na hovno a v kterých je dobrý, to se mě neptejte, prosím vás, to já nevím. Ale vypadá to impozantně, je to rychlejší tank, evidentně lítá to pěkně, zdi to moc hezky. Lupas už tady má, koukám, tu nejlepší munici, tu křídlatou. A zřejmě v něm bublá pomsta. Takže uvidíme, jak se Lupin pomstí, jestli ta pomsta v něm nevybublá. Jím to vypadá dobře. Jo, ten má to Ostwinda. Nevypadá to zle, přátelé, nevypadá to zle, protože enemáci jsou na tom, bych řekl, hůř, jednak dostávají saze a jednak jim obsazují kluci tu obsazovací krávovinu, teď si nemůžu vzpomínat, co mu nedává, do prdele. Vidíte, že stařecká demence postupuje velice rychle, jo. Takže ten point budu říkat a tak jim obsazujou. Lupin, ne, proč tady jakhle pojíždí? Ale myslím si, že bude hledat toho zmetka, který ho rozstřelil, aby se mu, jak se říká, pomstil. Čili vzhůru na Peršana. A ten 100% bude někde tady, určitě ano. Akorát nevím kde. Jo, Peršan je tamhle vlevo dole. Nevím, jestli ho Lupin vidí, nebo jestli prostě mu to nějak označili, ale asi ano. Protože jede dost na jistotu. Já nevím, já kdybych byl tak nasraný, jak na něj skočím tady z toho srázu vpravo. Ale Lupas má asi svůj vlastní plán. Aha. Já tydlich. Aha, tak je to jasný. Ty vole! To bylo strašný, jo. To je konec, ty vole. To byla chyba, ty kokos, vole. No, leopard, no. No, takže 10 kilů, přátelé, a zdá se, že hra je vyhraná.
Lupino, blahopřeju Pavle, protože tohle to byla fakt dobrá hra. Myslím, že jsem se i pobavil. No, takže takhle nějak by to mělo vypadat. Mějte se a zase někdy u dalšího videa. Ahoj!